Co člověk nevymyslí, aby zranil či zabil, je jeden z popisků nad exponáty ve vitrínách Muzea policie České republiky v areálu Pražského Karlova. Právě tam totiž v těchto dnech probíhá výstava pyrotechniky. Naskytuje se tak příležitost pro ty, které zajímá nejen to, k čemu pyrotechnika slouží, ale i to, jaké jsou samotné následky používání tohoto typu zbraně. Jedná se o rozmanitou přehlídku munice a pyrotechniky z různých období. Třeba tato zápalná letecká puma byla schozena v období druhé světové války na území Brd. Jak vidíte, je úplně celá, tedy vůbec neexplodovala. Problematiku výbušnin a munice začala řešit policejní pyrotechnická skupina, která byla založena přesně před 80 lety. Mezi nejstarší exponáty výstavy patří dělostřelecké granáty, které pochází ještě z Rakousko-Uherska. Pyrotechnici se musí hodně vzdělávat a učit nových a nových věcí, aby byli schopni s těma předmětama a s tou municí manipulovat tak, aby nedošlo k nějakému úrazu, případně nějakému horšímu následku a řádně všechno zvládli a zlikvidovali tak, jak má být. Podle dostupných statistik je bohužel stále hodně těch, kteří mají díky neopatrnosti či neobratné manipulaci s pyrotechnikou doživotní následky. V nejhorším případě si manipulace s výbušninami vyžádá i cenu nejvyšší. V případě nálezu munice nebo podezřelého předmětu zavolat linku 158 s předmětem nemanipulovat za žádných okolností, případně označit místo nálezu tak, aby pokud je to třeba v lese a bylo by to hůře dohledatelné, tak aby se to později našlo velice jednoduše. Případně, že by to bylo v oblasti, kde se pohybují občani, tak zajistit do příjezdu policie tak, aby na předmět nikdo nesahal nebo aby se nějakým způsobem při pohybu nebo průjezdu třeba vozidla k tomu předmětu nepřiblížil a mohlo by ho to třeba ohrozit následně. Je to udělané i hezky pro děti, takže se jim to krásně dá vysvětlit, jak nebezpečí, tak jak to policisté potom řeší, takže je to super. Vysvětloval jsem ti jednotlivý granáty, jaký jsou útočný, obraný, vysvětloval jsem ti, na co se používali. Myslím si, že je to dobré pro děti, aby věděli, jak se chránit a také se dozvěděli více o tom, co neznají. Předměty na výstavě pocházejí z různých částí našeho území a všechny jsou ve vlastnictví policie České republiky. A o policejním sboru je také dokument, který je součástí výstavy. Navštívit ji můžete mimo pondělka každý den od 10 do 17 hodin, a to až do 31. prosince. Lenka Castillo, Televize Praha.